Já vám říkám, že by nebylo ani jedno video v historii na tomhle mém kanále, kdyby já, když natáčím, Arnoš nedělal nějaký domácí práce, jako nevysával, neumýval, nebo... Slyšíte to? Nemůžeš to dělat jindy? Potoď se na mě. Spousta lidí má teďko hodně starostí, tak jsem se rozhodl odlehčívat tímhle videem, abyste nebrečeli, že nemáte co sledovat. Za prvý, jestli nemáte vybranou ještě platformu, na který sledujete nějaký seriály nebo filmy, tak rozhodně doporučuji Netflix. Je to podle mě daleko lepší, než investovat do jakýkoliv jiný platformy, jelikož HBO má super seriály. Just what is it you found? Something deep and dark. Showtime má super seriály. Don't forget, tell the universe what you need. I really need to kill somebody. Amazon Prime Video má skvělý seriály. Ale Netflix nezastavuje a nezastavil už několik let. Ty finance, které Netflix vydělá, tak většinou skoro všechny investuje do toho, aby vyrobil nějaký další seriály, nějaký Netflix original, nějaký filmy, které budou pod jejich záštitou. A už u sebe mají minimálně půlku Hollywoodu, což začí o tom, že asi vědí, co dělají. Netflix je moje hlavní platforma, který sledují filmy a seriály. A většina z toho, co mám tady napsané, tak jsou na Netflixu. Jelikož si myslím, že je to i nejvíc používaná platforma v Česku. Gestern. Heute Morgen folgen dich aufeinander. Sie sind in einem ewigen Kreis miteinander verbunden. Dark je a není seriál o cestování v čase. Ta hlavní premisa toho je, že hlavní postava toho seriálu objeví, že skrze jeskyně může cestovat v čase zpátky 30 let, anebo dopředu 30 let, což rozvíjí hrozně zajímavý takový zjištění v jeho okruhu, samozřejmě přátel, rodiny, všeho tohle. A hlavně je zajímavý sledovat ty postavy a ty charaktery, jak se měnily prostě, když byl třeba rok 1920, když byl rok 1950, 1980 takhle. Je to seriál, který se tak trošku musí přemýšlet, už jenom převážně, že je to německý, že jo, takže prostě minimálně titulky k tomu budou potřeba. Určitě doporučuji německý originální jako znění, protože ten hlas je prostě polovina toho hraní, vždycky. Je to na Netflixu, má zatím dvě série. První série má 10 epizod, druhá série má 8 epizod. Mělo by to teďko být v roce 2023 série. A jsem zvědavý, jak se jako dostanou z toho, co všechno nám ukázali v té druhé série, protože to začíná být takový až moc jako pomatený, ale vždycky zatím dokázali prostě ukázat, proč to tak je a vždycky jako to bylo dostatečný. Takže jako ten seriál stojí za to. A když už jsme cestování v čase, ale ne úplně tak cestování v čase, tak se můžu bavit ještě o jednom seriálu. The mission comes first. Je to vlastně o tom, že vyvinuli v budoucnu metodu toho, jak přesunout vědomí někoho z přítomnosti, jakože z budoucnosti, do někoho, kdo v minulosti umřel. Nebo prostě třeba pár vteřin předtím, než umřel. A učí ty lidi, kteří jdou jako do té minulosti, do toho vědomí někoho jiného, nebo do těla někoho jiného takhle, tak je učí, jak jako se zachránit předtím, než umřou, aby čistě vlastně vzali ten život, který už neměl být, a ujmuli se toho a sami se snažili napravit něco, co v budoucnu prostě nás může ohrozit tím, že snažím cestování časem, ty vole, to je tak hrozně. 7 months ago, my consciousness was sent from the distant future into the body of Special Agent Grant McLaren. Since then, I have assumed his life, his work, his marriage. You killed my husband. In truth, I am Traveler 3468. Má to tři série, je to na Netflixu taky. A je to, myslím, že po 40 minutách, je to tak přesně takový ten seriál, který na konci prostě nechceš vypnout a chceš si prostě další díl. Dává to docela i smysl, je to takový, že by se to mohlo i stát. Nebo jako, že ta myšlenka toho není nelogická. A má to pěkný závěr, jako takový uspokojující závěr. Což se většinou moc často nestává u těch překombinovaných seriálů. Takže to určitě doporučuju. Co tady máme dál? Taková nesmrtelná klasika, kterou asi jste už viděli, nebo jste minimálně slyšeli. Who the hell are you? You know. You all know exactly who I am. Celý ten seriál je neskutečně napsaný. Je překombený prostě takovýma věcma, který člověka dokážou udržet prostě v tom napětí. A už jenom samotná přeměna Waltera Whitea prostě toho charakteru v první sérii, jenom v první sérii, je naprosto neskutečná. A jestli někdo víte, o co jde, tak je to o tom, že 50-letýmu týpkovi profesory chemie na střední škole diagnostikují rakovinu plic. A
zjistí, že vlastně na to nemá prachy na to, aby se uzdravil, a i kdyby se uzdravil, tak prostě bude žít jenom pár let navíc a není to úplně, nemá to úplně smysl. Takže se rozhodne, že potřebuje nějak zafinancovat svou rodinu do budoucna. Tím pádem se spojí se svým minulým žákem, který teďko prodává perník, a začnou vařit perník spolu. You wanna cook crystal meth? You and me. That's right. A stane se samozřejmě to, že ten člověk, jelikož je dlouholetý chemik a je to tak trošku genius, tak vytvoří ten nejčistší perník, který prostě Amerika zažila. You're goddamn right. A stane se po něm taková jako takový celostátní pátrání. Dostane se do příčky s kartelem, s těma největšíma dodavatelama prostě perníku v Americe nebo v Novém Mexiku, kde bydlí, a celý je to prostě takový, celý ten seriál prostě je cítí, že ten charakter je na pokraji smrti, ale díky tomu, jak dokáže prostě chladně přemýšlet, jak dokáže být pragmatický, tak z toho vyvázne nějakým prostě úplně nepopsatelně skvělým způsobem, a baví mě to koukat i po čtvrtý, po pátý jsem celý ten seriál viděl. Určitě doporučuji Breaking Bad. And that's why I fight for you, Albuquerque. Better call Saul. A je to taky na Netflixu, takže není co řešit. Úplně jiný styl seriálu, ale stejně zábavný je Trailer Park Boys, který jsou taky na Netflixu, a je to něco, co nepochopíte, dokud to neuvidíte. Can you read, my son? Well, that depends. Can you go fuck yourself? I don't know. Slippery down here, boys, be careful. Je to o třech Kanaděnech, který bydlejí v caravan parku a jsou tak nějak pořád jednou nohou v kriminálu a snaží se vymyslet co nejlepší plán na to, jak si zajistit důchod. A samozřejmě to vždycky dělá nějakou kriminální aktivitu. But the thing is, in order to stop breaking the law, we gotta break the law just for a couple minutes and then we're gonna be done, retired. A je tam spousta hrozně zajímavých postav, jako Jim Leahy, což je supervisor toho parku, který je pořád nalitej. Yeah. Hey! You watch your fucking mouth! Jamie! Mr. Leahy, calm down! Zároveň se snaží pořád přestěhnout ty hlavní postavy při něčem, aby je dostal zpátky do vězení. Zároveň má hrozně rád a snaží se být jeden z nich. Je to tak hrozně jako přehnaný, že až je to zábavný. Je to takový sketchovitý seriál, má to 20 minut, je to prostě klasický sitcom bez laugh tracku. Jenom málo seriálů, který dokážou vzít lidskou hloupost, dát jí do ještě většího extrému a zároveň tím tu publikum naučit nějakou životní radu. A jestli to nedělají Trailer Park Boys, tak to naprosto, ale naprosto úžasně dělá It's Always Sunny in Philadelphia. A to je můj hlavní tip z tohohle videa. Jestli si neodnesete nic, tak si koukněte minimálně jednu epizodu It's Always Sunny in Philadelphia. Jo. It's Always Sunny je pro mě neskutečná srdcovka a ve výsledku je to tak jednoduchý seriál. Je to vlastně o skupince tří kamarádů, který vlastně ve Philadelphia bar, whiskey bar. What up? We're three cool guys looking for other cool guys who want to hang out in our party mansion. Sounds a little gay. Yeah, right? It does sound gay. You know what, right? Nothing sexual. A snaží se tak nějak vyřešit všechny světové problémy svým způsobem, což znamená dost blbě. Your mom rigged her suit so she can drink booze? Dude, your mom's an alcoholic. My mom's not an alcoholic! Alright, I'm taking this guy out. Hey, oh, settle down. Well, this is gonna be a slam dunk. Sir Isaac Newton gets born and blows everybody's nips off with his big brains. I don't even know if they realize we're still making a show over there. I mean, postupem času se k ním přidá i Danny DeVito a ta zábava začíná se zdvojnásobovat, trojnásobovat. You better go enjoy your party while it lasts. It's gonna be your last one. Burnout. You like what you see? Je tam s nima ještě Caitlin Olsen, která hraje sestru jednoho z těch kluků. I will destroy you. A společně se tak nějak snaží vyřešit všechny světové problémy a moc jim to nejde. Myslím, že někdo říkal tohle, že Big Bang Theory je seriál pro hloupí lidi o chytrých lidech. A tohle je seriál pro chytrý lidi o hloupých lidech. A je jako
má to určitou pravdu v sobě. A mám taky pocit, že Danny DeVito říkal v nějakém interview, že nikdy na nic, co mu tyhle kluci navrhli, co bylo napsáno prostě v nějakém scénáři v tomhle seriálu, tak na nic nikdy neřekne. Do they, these guys ever pitch you ideas that you go, ah, I'm not gonna do that? I won't do? Yeah. Me? Yeah. Who's he talking to? I came out of the couch naked for Christmas. What are you talking about? Oh, great. Now you're No a když je ta karanténa, tak ještě by se mohl hodit jeden seriál. A třeba jako dlouhý, jako takový s hodně velkou tradicí. A s hodně charakterama, který můžete milovat. A s hodně historie, s hodně vědomostma, s hodně taky cestování v čase, s hodně životníma radama a vlastně s tím nejlepším, co může Anglie nabídnout. Ale já z Doctor Who. Hello. I'm the Doctor. Doctor Who běží asi 60 let. They call me the Doctor. Doctor Who je seriál, který je naprosto kultovní, jak víc než Harry Potter v Anglii. A já jsem si ho zamiloval před několika, možná třeba i před 10 lety. I'm the Doctor, by the way. What's your name? A můžu jako upřímně říct, že jsem viděl no tolik hodin, kolik na to mám nakoukáno, prostě bych ani nechtěl možná radši vědět. Jestli nikdo nevíte, o čem je Doctor Who, tak je to o mimozemšťanovi. Nejlíp to popsal David Tennant. The thing about Doctor Who is it's very hard to explain and not sound like a lunatic. A tak to nějaké jako nemůžu nic říct o Doktorovi Who, nebo popsat ho, aniž bych nevyzněl jako blázen, ale je to prostě seriál o mimozemšťanovi, který lítá v TARDIS, což je Time and Relative Dimensions in Space, takže je v cestovní buďce, která prostě může cestovat časem a místama, že všim prostě, kam si chcete, tak můžete jet. A tak nějak jako navštěvuje a zachraňuje planety. A u toho má vždycky nějakou společníka ze Země, že jo, většinou. A nejlepší na tom je, a proto ten seriál funguje takhle dlouho a proto ho taky milují tolik lidi, protože každý si najde svýho, je, že ta hlavní postava, když umře, tak má 12 životů a může se převtělit do jiného, takže vždycky hraje jiný hry. Takže to taky odděluje ty generace a každý si prostě najde svýho oblíbeného doktora. How do you do? I'm the Doctor. I'm the Doctor. I'm the Doctor. Can I help? I am the Doctor. This is the Doctor speaking. Well, one of them. Whatever you say, Professor. I'm not the Professor. I'm the Doctor. I call myself the Doctor. I'm the Doctor, by the way. What's your name? I'm a doctor, but beyond that, I just don't know. I'm the Doctor. I work in a shop now, here to help. Look, they gave me a badge with my name on it. In case I forget who I am. A ten seriál má už tak hrozně dlouhodobou tradici, že je fajn o tom i vědět. Jakože v těch dílech jsou historické prostě věci, které třeba já jsem ani nevěděl, a které jsou tam jako, tak jako pravdivě podané. A jsou třeba udělané právě, že doktor zavinil tohleto, jak to zavinil tohleto. A je to vtipně podaný, je to rozumně podaný a tak nějak celá ta série vždycky na konci samozřejmě dává smysl, že prostě přes jednu tu sérii nějaký úhlavní nepřítel. Klasická taková sci-fi. Já jsem vám chtěl ještě nějaký seriál, ale za tu dobu, co jsem tady natáčel, tak se změnila legislativa a už musím nosit tu roušku doma, takže to úplně bude asi nejlepší. Ale kdybyste chtěli ještě nějaký jiný typy, tak dejte vědět tady dole a nebo na Instagramu nebo všude a vidíme se zase. Having somebody making wild decisions that make no sense, that benefits nobody. Oh, yes. Right, yes. Is he listening to us? I can't tell. He's listening. He's not understanding. Yeah, he doesn't even, like, get us, man. It's... We're talking about you! Ah.